Dobrý den, já se jmenuji Láda Angelovič, jsem speaker kapely The Tata a vítám vás na našem YouTube kanále. Cestou po národce na novou scénu Národního divadla, kde hrajeme naše představení Nefňuka, jsem si všiml zajímavého jevu. Kromě Národního divadla tam můžete potkat taky Národní kavárnu a dokonce i pivovar Národní. Už slyším všechny rádoby vlastence, jak se rozšilou. No jak je to možný, že si soukromá firma může jen tak používat v názvu slovo Národní? Jak k tomu přijdou opravdový národní schvosty, jako Národní divadlo, Národní galerie, Národní muzeum, Národní knihovna nebo Národní protidrogová centrála? Zklamu vás, milí národovci. Slovo národní opravdu znárodnit nejde. A nebylo by o co stát. Ono totiž to, že máte plnou pusu národa, z vás ještě vlastence nedělá. Za kapelu The Tap Tap vás zdraví Ladislav Angelovič a odebírejte tenhle kanál.